Ještě jednou dobrý večer. Budu se snažit nebýt. Manželka mě několikrát upozorňovala, abych nešel moc do detailů a člověk se nechal strhnout k tomu, aby vysvětloval věci, které se mu jeví velmi zajímavě a přitom třeba pro druhé lidi to vůbec zajímavé být nemusí. To je vždycky takové trošku riziko. Já se vám dneska pokusím obecně, letem světem, něco málo povědět o, řekněme, například Vietnamu, zemědělství ve vlhkých tropech obecně. Toto je první taková věc. To je fotografie města nebo okraje města Dalat, což je asi 200 kilometrů od města známé nám starší generaci jako Saigon. Dneska se to děti ve školách učí jako Ho Chi Minhovo město. Je to 12 stupňů nad rovníkem. To znamená velmi příjemné klima. A to město tady ten Dalat je v horách. Přesto tam vidíte, nebo možná proto, vidíte tam spousty skleníků, ty lesklé bílé plochy, to jsou střechy foliových, řekněme, skleníků nebo takových foliovníků. Teď si řeknete, proč pro pána krále v tropech ještě lidi pěstují ve sklenících zeleninu a podobně, co pak mají málo tepla. Tady to slouží jako ochrana před deštěm. Tepla je tam dostatek, ale tak, aby ta produkce probíhala optimálně, tak oni potřebují mít řízenou vlhkost. To znamená raději zavlažovat kapenkovýma závlahama řízeným způsobem, než na to nechat každý den pršet a řešit všechny problémy s plísněma a podobně. Já bych začal trošičku přeci jenom, nepředpokládám, že by tady byl někdo, kdo neví, kde je Vietnam, ale přesto je to docela zajímavé. Takový základní pohled na mapu. Když se podíváte, tak toto je Jihočínské moře. Tady Vietnam je vlastně, oni říkají jakési takové jakoby vahadlo na té bambusové tyči, mezi dvěma velkýma deltama. Tady na severu je město Hanoi, hlavní město severního Vietnamu, a to je vlastně polovina tady tohohle území, je delta Rudé řeky. Pak je to takový úzký pruh podél pobřeží, široký někde 50, někde 200-300 kilometrů, a jde zase až sem, a tady je druhá obrovská delta, jedné z největších světových řek, a to je Mekong, která pramení až někde nahoře v Tibetu nad Himalájema. A takže obrovská vzdálenost a ve vlhkých tropech to nepředstavitelné kvantum vody, když se řekne Mekong, skutečně jedna z největších světových řek, nejvodnatějších. No a když se bavíme o vietnamském zemědělství, tak už tady je jedna velmi zajímavá věc. Ono to má délku asi 1600 km severojižním směrem. Vietnam je asi pětkrát větší na počet čtverečních kilometrů jak Česká republika. A jsou tady zajímavé dvě věci, že, nebo je tady velmi zajímavá věc ta, že když si představíte, když se řekne zemědělství a Vietnam, co vás asi napadne, která plodina? Rýže. To je tak jako logické. Na severu, v té deltě Rudé řeky, mají dvě sklizně a dole v té deltě Mekongu jsou tři sklizně rýže za rok. Zajímavé je, že v rámci jedné země jsou dva úplně rozdílné systémy zemědělství. Zhruba někde tady, já to hodím dál, on tam bude pak jenom Vietnam, tady někde je hranice, která dělila ve 20. století severní od
45. roku komunistický Vietnam od toho jižního Vietnamu, který se pokoušeli bránit Američani před komunisty a kde teda se velmi tvrdě, brutálně bojovalo. A nakonec to teda komunističtí Vietkong a partizáni zabrali kompletně a ty Američani v podstatě pod tlakem ani ne armády, ale veřejného mínění ve Spojených státech odsud museli vycouvat, protože to byla poslední válka, která se vedla ještě proti civilistům, ale už s přímým přenosem televizních kamer. A to byl průšvih, protože to prostě nejde. Nejde dělat válku takovýmto způsobem. Takže ti Američani neměli šanci se tam nějakým způsobem udržet. Ale co z toho zůstalo významné pro zemědělství? Tady na severu je vyvlastněná veškerá půda. Vlastníkem veškeré půdy je stát. A ten severní Vietnam se není schopný uživit. A jižní Vietnam, když tam přišli ti komunisti ze severu a chtěli zabrat půdu, chtěli těm rodinám, které tam tisíc let na té půdě hospodaří, chtěli ji vyvlastnit, tak řekli, tak to ne, teda hoši, to se radši necháme pozabíjet, ale my vám tu půdu dobrovolně nedáme. Takže tam nedošlo k zestátnění půdy na jihu a důsledek je ten, že dneska Vietnam jako celek je největší světový exportér rýže, ale je to díky tomu jižnímu Vietnamu, kde každý metr čtvereční půdy obhospodařuje soukromá persona a ta intenzita zemědělství je fantastická. Takže my se budeme bavit vlastně o tom, čemu se historicky říkalo především jižní Vietnam. No a teď, když se podíváte, tak naprostá většina těch jaksi našich zkušeností a těch fotografií je někde tady z této oblasti. Tady toto je Ho Chi Minh City, Ho Chi Minhovo město. A tady už začíná ta delta Mekongu. A my se vlastně pohybujeme, nebo jsme aktivní. Takhle, firma, jejíž jsem se synem 49% vlastník, 50% má jeden vietnamský kolega a 1% to má náš technický ředitel. Firma Biocon Vietnam je registrovaná v Saigonu. Zajímavá adresa Dien Bien Phu. Možná vám starším něco řekne slovo Dien Bien Phu. Vzpomínáte si, co to bylo? To byla stará francouzská pevnost, kde si tady v horách na hranicích s Laosem, která měla být teoreticky nedobytná, systém velikánských opevnění a tak dál. No a Francouzi tam měli 14 000 elitních výsadkářských jednotek v roce 1953. No a ti Vietnamci tam přes hory na svých vlastních hřbetech a na mescích dotáhli děla a ty Francouze tam prostě porazili. A tím pádem začala vlastně jakoby likvidace koloniálního systému v Indočíně. Takže ta adresa ulice Dien Bien Phu je docela zajímavá, tam, kde je ta naše firma registrovaná. Ale ještě se podíváme dál do toho detailu. Tady jsou příbřežní oblasti, kde se pěstuje rýže, hlavně v těch nížinách. A tady je pak v podstatě hranice hor, kde vyjedete ze 100-150 metrů nad mořem do výšky asi 1300 až 1500 metrů. A tady je město Dalat, podsud je to teda Vietnam, tady začíná Kambodža. No a ten Dalat, to je velmi, budete tam vidět, nebo už ten úvodní obrázek byl vlastně z toho okraje Dalatu, to je velmi zvláštní město, leží asi 1500 metrů nad mořem, svou kulturou, svým rázem se totálně vymyká zbytku Vietnamu, protože to bylo město, které letos, shodou okolností letos v lednu, slaví 130. výročí založení. Město, které má 250 tisíc obyvatel, to znamená téměř velikost Brna, které je 130 let staré a byla to původní, řekněme, rekreační letovisko v dobách těch francouzské Indočíny. Tak když máte, v tom Saigonu je příšerné klima. Tam pro nás Evropany je skutečně k nežití.
skoro celý rok je to stejné. Přes den teploty tak 32 až 34 stupňů, při 98% v noci 100% vlhkosti vzduchu a téměř každý den prší. No a v noci si moc neodpočnete, protože pokud nemáte klimatizaci, tak ty teploty jsou tak někde kolem 25 stupňů. Takže ty teploty kolísají mezi 25, možná 24 a 32, 34, ale to všechno se odehrává při téměř 100% vzdušné vlhkosti. Což teda je skutečně jako vysilující pro Evropany. A z toho důvodu rodiny těch koloniálních úředníků, vojáků a tak dál, a i oni sami, ti řekněme koloniální úředníci, prostě potřebovali někde si odpočnout. No před těma 130 roky jeden pro Vietnamce národní hrdina, původem Švýcar, ale pracovník Pasteurova ústavu, víte, Louis Pasteur, objevitel v podstatě mikrobiální medicíny, tak založil v řadě států světa takzvané Pasteurovy ústavy. A tady to desítky let ve Vietnamu řídil nějaký doktor Jersin, původem Švýcar, vystudoval na Sorboně mikrobiologii, lékař, a léčil malomocenství, mor. Mimochodem, bakterie moru se jmenuje Yersinia pestis. Ten rodový název té bakterie je na počest tohoto objevitele a on ji popsal, jako teda objevil dýmějový mor. Úspěšně to i navrhl a začal léčit. No a mimo jiné při svých cestách na slonech, to byly velmi dobrodružné výpravy, které vždycky trvaly, to by byla cestománie. Od 3 do 6 měsíců trvaly ty jeho cesty a cestoval vietnamským vnitrozemím i až do Kambodže, to tenkrát byla jedna velká Indočína, to, co dneska je rozdělili na Vietnam, Laos a Kambodžu. A objevil tuto oblast s tím, že to je klimaticky v podstatě ráj na zemi. Jste asi 1500 metrů vysoko, ty hory tam vzadu mají tak 1800 metrů. Teplota přes den je tak 25, v noci 18, když je moc zima, tak 15. No a občas tak polovinu dnů v roce k večeru přijde bouřka, pročistí to vzduch, umije to ulice. Nádherné počasí, tam je skutečně radost žít. A co pro mě byl totální šok, tak když se řekne, jako v mé generaci, v generaci většiny nás, jak jsme tady v tom sále, Vietnam, tak si hlavně lidi vybaví pořád vietnamskou válku. Tady to město, Dalat, bylo jediné místo ve Vietnamu, kde se neválčilo. Já jsem tomu nechtěl věřit, mnohokrát jsem se na to ptal, jako vyzvídal jsem detaily. Skutečně existovala gentleman agreement, existovala nepsaná dohoda mezi Francouzi a Vietnamci, mezi Vietkongem a potom mezi Vietkongem, těmi rudými partizány a severovietnamskou komunistickou armádou a Američany, že v Dalatu se neválčí. V Dalatu se obě dvě strany školili své důstojníky, potkávali se, domlouvali se, jestli už by třeba nebylo na čase s tou válkou přestat, ale v Dalatu se nebojovalo, v Dalatu se nebombardovalo, nestřílelo, prostě v Dalatu se rekreovalo. Neuvěřitelné, něco takového ve válce, kde bylo použito víc bomb, než v celé druhé světové válce na celém světě. To jsou věci, které si člověk dost dobře neumí představit. Když jsme tím začali, tohle určitě zase většina z vás okamžitě naskočí, jak se ten pán jmenoval, Ho Chi Minh. Ono to není úplně pravda. Ho Chi Minh je vlastně vietnamský světlonož, latinský Lucifer, ale to se moc nepatří. Já si toho člověka nesmírně vážím. To byl člověk, který řekněme, pro 99,9% Vietnamců, ať jsou buddhisti, ať jsou hinduisti, ať jsou katolíci, ať jsou žebráci, ať jsou biznismeni, milionáři, tak Ho Chi Minh je pojem,
já nevím, já si myslím, že skutečně pak už jenom Pán Bůh a Ježíš Kristus, jako a mezi tím nic, protože ten člověk, nevím, jestli to tady mám, toto je takový jakýsi symbol, poté, co se stal prezidentem, on vlastně byl zakládajícím členem francouzské komunistické strany ve Francii, nesmírně chytrý člověk, živil se jako novinář, psal vietnamsky, francouzsky, anglicky, čínsky, rusky, v těch jazycích se živil jako novinář, v těch jazycích psal básně a tak dál, korespondoval s Rooseveltem, mimochodem chtěl, aby Američani v podstatě byli garanti demokratického vývoje po válce, po druhé světové válce ve Vietnamu, že Roosevelt měl tolik starostí, že mu na to nikdo z té americké administrativy neodpověděl a tím pádem se tam vyvinula taková situace nešťastná, jaká se tam vyvinula. Takže to všechno v podstatě padlo do chřtánu potom komunistům. Ale co chci říct, tady je takový pěkný zahradní dřevěný domek. To je domek pro zahradníka, který je v zahradách prezidentského paláce v Hanoji, původně guvernérského paláce, který byl postavený pro francouzského guvernéra v tom severním Vietnamu. Ten Ho Chi Minh odmítl, už jako starý pán, on se stal prezidentem v 45. roce, tomu bylo nějakých, co já vím, přes 60, tak on odmítl se nastěhovat do prezidentského paláce. Představte si to jenom jako s tou spupností těch našich dnešních prezidentů, který tady máme. S prominutím nechci se nikoho dotknout, ale ti chlapi jsou opravdu spupní, to se jinak nedá nazvat. Tak tenhle ten člověk, který prostě udělal pro Indočínu tolik jako nikdo jiný na světě, tak řekl, žádné takové, do prezidentského paláce já se stěhovat nebudu a já zůstanu sám. Měl ženu, když byl mladý, ale tomu popravili Francouzi, pak už se znova neoženil. Takže zůstal sám tady v tomhletom domku a tam vlastně i při tom, že se Hanoj bombardovala a tak dál, tak zůstal vlastně až do smrti. V 79. To je interiér. Ono to nebyla žádná bída, žádná chudoba, ale přesto prostě dřevěný, jednoduchý dům, dřevo, trocha skla. Dneska je to moderní architektura, by se řeklo, skutečně je. No, takže to byla postava Ho Chi Minha. No, pak z něho ta druhá nešťastná generace komunistů potřebovala udělat idol, takže mu postavili po vzoru Lenina mauzoleum. Takže tady vidíte Ho Chi Minhovo mauzoleum. No a u toho mauzolea například probíhají přísahy takhle elitních vojenských jednotek vietnamské armády. No a protože Vietnamci mají hrozně rádi děti, tak takhle se tam hoši chtěli potom po přísaze fotit s naším 5letým synem, 4,5letým malým Honzíkem. Vietnamská armáda, já slibuju, že velmi brzy se dostanu k zemědělství. Vietnamská armáda je fenomén, který si zaslouží minutu, aspoň. Toto je generál Nguyen Van Zap, což byl člověk původním povoláním historik, univerzitní profesor na univerzitě v Hanoji, učil historii. No a když se to potom v 45. roce vlastně začal ten, řekněme, boj proti francouzským kolonizátorům a oni se skutečně teda ti Francouzi chovali strašným způsobem a zasloužili si, aby o tu kolonii přišli. To bych podepsal všema deseti. Tak tenhle ten v podstatě geniální strateg byl postavený do čela toho partizánského hnutí, toho Vietkongu. No a tento pán mimochodem zemřel v loňském roce ve věku 101 let. Tak tenhle ten pán velel vietnamské armádě, která během 40 let porazila 4 největší armády světa. Ve 44. vyhnali Japonce, do značné míry vietnamští partizáni, a skončila světová válka samozřejmě, to mělo daleko širší souvislosti, takhle se to, jak jsem to řekl, jednoduše říct nedá, ale v podstatě účastnili se vyhnání Japonců. V 53. a 54. na hlavu porazili a prostě s veškerýma poctama vypoklonkovali Francouze po té bitvě u Dien Bien Phu. Potom v 70.
třetí, myslím, snad nekecám, museli ze Saigonu odejít poslední Američané a málo se u nás ví, že se toho, řekněme, toho vyčerpání Vietnamu snažili využít Číňani a v 79. roce vtrhli, já jako malý kluk, nebo mladý teenager, si pamatuju, že jsem najednou slyšel z rádia, že Čínská lidová republika, čínská armáda napadla Vietnam. Tak jsem si říkal, co se bude dít, bude třetí světová, možná si někdo na to vzpomenete, že co si takového skutečně odehrálo. Takže v 79. roce asi 200 tisíc Číňanů vtrhlo do Vietnamu, mysleli si, že to bude snadná kořist. Oni Vietnamci během 3 měsíců vyhnali a to už teda nevelel tady ten generál Ziap, ale nějaký z jeho následovníků. Ale tento člověk skutečně teda velel, řekněme, dvojímu vítězství, a to těm největším, a to bylo porážce Francouzů a porážce Američanů. Vietnamci jsou na to samozřejmě nesmírně hrdí a to je jeden z největších rozdílů mezi, řekněme, takovou psychologií nebo psychikou třeba českého národa, který se nevzpamatoval z Mnichovské dohody a v podstatě z Benešovy kapitulace v 39. roce, a Vietnamců, kteří prostě během 2 generací porazili 4 armády a přitom, to, možná to tam někde budu mít, ta zem vypadala nějak takto. Tam skutečně bylo použito stejné množství bomb, jaké v kilogramech, ne v tonáži, to snad bylo ještě větší, nebo v té razanci, ale jaké byly použity za celé druhé světové válce na celé planetě, ale na území velikosti 5 českých republik. Takže tam prostě nezůstal kámen na kameni. V té době, když ta válka začínala, tak americký ministr McNamara, americký ministr národní obrany, řekl Vietnamcům, buď to se nám podvolíte a budete dělat, co chceme, anebo vás vrátíme do doby kamene. No a Vietnamci řekli, tak si to rozdejme. No a ti Američané skutečně z hlediska infrastruktury hodili těch 2000 let zpátky. Takže Vietnam vypadal nějak takto, zhruba 5 milionů ztrát, z toho asi 3,5 milionu civilních obyvatel, 1,5 milionu vojáků, Američanů tam skončilo 65 tisíc, byl to konflikt, který musel být strašný. No a mě dneska šokuje, že oni jaksi nemají nic zlého proti Američanům. Myslím, že tam pak někde mám nějaký takový dokonce holčičku s americkou vlajkou na krku, jako pionýrským šátkem. A když jsem to viděl, jsem tomu nechtěl věřit, jsem se ptal, jak je něco takového možné. Ta válka byla nesmírně brutální. A tady vidíte třeba červeně označené na té mapě vpravo území, které byly ošetřeny, v úvozovkách ošetřeny. Možná zase starší generace si vzpomenete, že se kdysi mluvilo ve sdělovacích prostředcích o herbicidu, který se jmenoval Agent Orange. To je, pokud byste tady měl někdo skutečně jako zemědělec, tak víte, že Aminex, herbicid, přípravek proti plevelům do obilnin, má účinnou látku 2,4-D a ten Agent Orange, to, čím oni vlastně z bombardérů postříkovali džungli, protože proti partizánům v džungli nemůžete vést leteckou válku a pustit tam pěšáky do džungle americké, to je smrt, to je jistá smrt, nemají šanci. Takže jediný způsob, jak vlastně ti Američani byli schopni vést tu válku, je, že tady vidíte, v podstatě letí 4 obří bombardéry B-52, naplněné ne bombama, ale herbicidem, tím jakoby Aminexem, a teď ten plošně berou ty džungle, a jak vidíte, obrovský území, asi 20% veškerého území jižního Vietnamu, takhle bylo ošetřeno. No a až ta džungle uschne, tak pak v druhém sledu se vezme napalm, to je vlastně benzín v želé, želatina benzinová, znova se to stříkne a zapálí. A tímto způsobem bylo ošetřeno zhruba 20% Vietnamu, něco včetně vesnic komplet. Něco nepředstavitelného.
V naší dnešní době by tato válka se nedala vést týden, aniž by veřejné mínění světové nesmetlo tu vládu, která to vedla. Ale v té době, jak si, že jo, boj s komunistickým, ani komunisti si taky nebrali servítky, takže ono by bylo složité. Takže prostě takhle to vypadalo. Problém byl v tom, tady jsou nějaké povídání o tom, takhle třeba dopadly mangrovové pralesy na pobřeží moře, a nevím, jestli to jste si všimli, tady je malý chlapec. To je fotka, která obletěla svět. Náš Honzík z toho několik dní nespal, když to viděl. Jenom na počítači u mě, do toho muzea, kde to všecko, tyhle ty hrůzy jsou popsané, tak jsme ho vůbec nikdy nevzali. A mangrovový les, který je prostě defoliovaný herbicidem, potom zapálený, a v tom zbytek toho obyvatelstva žije, ale jako tragédie je v tom, že ti lidi dopadli takhle. Tam byla technologická nečistota příměs tom herbicidu, dioxin, a v té době se nevědělo, co to dělá. Dneska už se ví, víme to i my, před rokem asi, možná rok a půl dozadu, byla aféra s nějakýma vajíčkama v Německu a kuřatama, že se v nich objevily dioxiny. To jsou nesmírně jedovaté látky, které způsobují rakovinu. A tady vidíte, ten člověk nemá ruku, má takový poďobaný obličej. Dneska je ve Vietnamu asi 3,5 milionu lidí geneticky poškozených. Ještě tady na následky vlastně aplikace těch herbicidů a toho dioxinu. A americká, zase je potřeba říct poctivě, americká vláda do dneška platí Vietnamu 2,8 miliardy dolarů ročně válečných reparací, které by měly jít těmto lidem. Kolik se jim dostane, nevím, ale mě jeden vietnamský průvodce na severu v Hanoji, nebo nám, když jsme tam s Hankou byli, tak hrdině hlásil, že vietnamská vláda dává těmto postiženým lidem 5 milionů dolarů. Já jsem mu říkal, no ale já vím od našeho velvyslance bezpečně, že Vietnam dostává 2,8 miliardy. Tak kde je ten rozdíl? No, jako nebuď na to až tak hrdej. No a do dneška se v přírodě, když jedete třeba kolem silnic, z té nížiny přímořské do těch hor, tak jak jsem o tom mluvil, tak se kolem silnic setkáte s takovými, oni ty tropické stromy, které jsou 30-40 metrů vysoké, jsou z velmi tvrdého dřeva, protože v těch vlhkých tropech to dřevo musí být nesmírně tvrdé, aby odolalo tlaku těch různých parazitických hub a tak dál, které se to snaží okamžitě všecko rozložit. Takže to dřevo vydrží 40-50 let takové jakési torza těch pralesních velikánů, tam dodneška lemují silnice a tak dál. Je to takový docela tristní pohled teda. Je to vlastně pozůstatek té války, který tam je vidět do dneška. No a tady je bývalý papež, který měl schůzku s předsedou vietnamské komunistické strany. Ten komunismus je tam dneska nátěr, to je ideologický nátěr. De facto je to brutální kapitalismus s korupcí, která je daleko vyšší než v České republice, ale v podstatě přeci jenom to směřuje jakoby, řekněme, k systému, který umožňuje lidem živit se samotným, a ve Vietnamské socialistické republice neexistuje podpora v nezaměstnanosti, neexistuje v podstatě státní důchod a mnoho jiných věcí, které my považujeme za absolutní samozřejmost, tak prostě v socialistickém Vietnamu neexistuje, prostě proto, že ta společnost na to nemá. No a pojďme zpátky k zemědělství. Tady je náš partner, pan Chung Do, jeden z, asi když se řekne dneska Vietnamec v Česku, tak si vybavíte stánkaře s bundama a tak dál. Ona už to není úplně pravda. To byla pravda tak před 10-15 roky. Dneska víte, že Vietnamci mají české zaměstnance a už v těch stáncích povětšinou teda nestojí sami. No a tenhle ten hoch vydělal v podstatě miliardy na prodeji elektroniky, hlavně čínské,
kterou zaplavil Česko, Slovensko, Maďarsko, Polsko a tak dál. No a je natolik inteligentní, že investoval dál. Má mimo jiné firmu, která ve Vietnamu vyrábí 5 milionů litrů vína ročně a žije v Česku teda. A obrátil se na nás s tím, že chtěl, aby jsme mu pomohli při ochraně vinohradů a hroznů ve Vietnamu, tak aby se z tohoto víno dalo udělat kvalitnější. No a tím pádem jsme se poprvé, jak si setkali, potom jsme se poprvé podívali do Vietnamu a vzniklo z toho, nechci to tady rozvádět, ale v podstatě dneska je založený teda akciová společnost Biokont Vietnam. Biokont jinak je moje firma s dcerami na Slovensku, v Maďarsku a v Polsku. A když dá Pán Bůh, tak si myslím, že by z toho mohlo být mnohostranně velmi prospěšná činnost. Když jsme u těch lidí, tady je vlevo takový jako typický představitel dnešní vietnamské mládeže, bych řekl, inteligentní, nesmírně pracovití, houževnatí lidé se zajímavými jaksi kořeny. To by bylo na dlouhé povídání, ale v podstatě, když jsem se ho třeba ptal na... On je sám katolík, ten hoch vlevo, to je dneska náš jakoby technický ředitel toho vietnamského biokontu s mým synem, z hodou okolností ještě dneska takhle asi někde seděli na večeři, že jsou tam oba dva zase a de facto tu firmu rozjíždí. Takže dědeček byl vysoce jeden z dědečků toho Nguyena. Mimochodem 70% Vietnamců, Vietnamci mají obvykle 4 jména a u 70% Vietnamců někde mezi těmi 4 jmény najdete Nguyen. Nguyen to bylo jméno vládnoucí dynastie v 16. 17. do poloviny 18. století, jedna z nejúspěšnějších dynastií vůbec ve Vietnamu a od nich se odvíjí. V té době ta populace zažila takový boom, hodně jich přibylo, takže kde v tom královském rodu král měl taky desítky manželek a stovky jakýchsi jiných žen, takže kdesi tam jsou ty 3/4 vietnamských Nguyenů, mají své kořeny. No a jeho dědeček byl vysoce postavený důstojník jihovietnamské armády, musel uprchnout do Ameriky, no a jeho otec zase bojoval ve Vietkongu, s Vietkongem jako rudej partizán. Takže takový on sám je katolík. A když jsem se ho zeptal na členství v komunistické straně, tak se jenom smál a říkal, že to nepotřebuje, že to je pro ty, kteří chtějí být ve státním aparátě, ve státní službě zaměstnaní a tak dál. Ale jinak hoch s perfektní angličtinou, nesmírně vzdělaný, nesmírně schopný, bych vám tady pustil, když už jsme k tomu přišli, tak jednu jeho takovou docela hezkou prezentaci. Mimochodem hoch, který vyhrál celovětnamskou soutěž o nejlepší vědeckou prezentaci v době, když studoval na univerzitě, tak se podívejte, co pěkného k startu naší firmy vyrobil. Elmich, to je firma toho našeho vietnamského partnera. Distribution znamená prodej, distribuce, manufacturing je výroba, consultants, poradenství a cultivation, produkce. Takže v podstatě cílem toho našeho podnikání je, aby i vietnamští, řekněme, farmáři byli schopni produkovat to, čemu se říká bioprodukce, ekologická produkce. A pak se k tomu dostaneme, uvidíte, že to není až taková legrace, jako jíst potraviny, které jsou tam dneska. No a to má tady tyto ochranné známky. Tady je Jižní Vietnam se svýma, řekněme, klimatickýma a vegetačníma oblastma. Takže tady je pak nějaké výměry
Saigon, přístav. Takhle nějak vypadá ta krajina kolem toho Dalatu. A tady jsou takové základní charakteristiky, to znamená výška od 800 do 1500 metrů, ty teploty 18 až 25. Pro vás, kteří trošku přece no máte to minimálně zahrádkářské nebo zemědělské cítění, tak srážky 1700 až 3150 mm. To znamená, že vám ročně naprší 1,7 až 3,5 metru vody. Tak si to představte, co to je. Tady na Vysočině možná máme kolem 600-700 mm. Na Jižní Moravě máme nějakých 400-450. Tak tam je od 1700 do 3000. No a to všechno se odehrává při těch vlhkostech kolem 85%. No a zkrátím, to není moc přečtení. V podstatě je tady pořád o to nějakým způsobem umožnit vietnamskému zemědělství, aby produkovalo cosi, co je vůbec poživatelné, řekněme, z hlediska zbytků jedovatých látek, reziduí pesticidů takzvaných. Jenom v té provincii Lam Dong, kde teda nějak se snažíme působit v těch horách nad Saigonem, tak je třeba 24 tisíc hektarů, že nás jste poznali, čaje. Tady je zelenina, nějaký salát a tak dál, tak tam je zhruba 400, jo pardon, to jsou příjmy, to znamená necelých 50 tisíc hektarů. A tady jsou ty finance, to jsou vietnamské dongy, dělte to tisícem a jste na korunách. Koruna je zhruba 1000 dongů, takže to jsou příjmy, káva a květiny. Vůbec nejlukrativnější biznis. Tam je v podstatě 1600 milionů dongů, to znamená 1,6 milionů korun z hektaru dostanou vietnamští zemědělci, přestože prodávají růži, chryzantému, gerberu za korunu až 2 koruny kus. Nás ji koupíte za 30-40, tak oni to produkují a vyváží za tu korunu až 2 koruny, přesto jako ten roční příjem je zhruba toho 1,5 nebo přes 1,5 milionu korun. No a to všechno se odehrává pod neuvěřitelně brutálním tlakem jedů, kterým se říká pesticidy, to znamená jedy, které jsou určeny na ničení různého hmyzu, různých plevelů, různých houbových chorob, bakterií a podobně. A když jsem tady začínal s tím Agent Orange, s tou vietnamskou válkou, tak když jsem to propočetl, tak dnešní jaksi množství aplikovaných, použitých, vystříkaných těch jedů chemických je pětkrát vyšší než ta brutalita, kterou tam způsobili ti Američani z těch Boeingů. A tak toto, když člověk řekne Vietnamcovi, tak jsem říkal tomu našemu partnerovi Michalovi, až se bude bavit s těmi pány na ministerstvu a tak dál a bude potřebovat argument, tak ať si spočítá znova, ať si ty čísla přepočítá, že oni ročně aplikují pětkrát tolik, než za celou vietnamskou válku tam aplikovali ti Američani. Tak jenom jako, ať se teda bavíme v reálných číslech, co se děje dneska a co se dělo tehdy. No a to v podstatě není k životu. To znamená, to naše podnikání směřuje k tomu nahradit tady ty chemické jedy něčím podstatně šetrnějším, ale stejně nebo více účinným a inteligentním. No a tady to Nguyen stvárnil tak, že ta levá polovina je teda v podstatě mrtvá zem a nám jde o zdraví, životní prostředí, půdu, různé užitečné organismy a tak dál. Takže to jenom takhle třeba může vypadat prezentace takového docela šikovného mladého vietnamského hocha. No a pojďme teda k tomu. Vietnamci mají hrozně rádi květiny, vyprodukují jich obrovské množství. Tady jenom v okolí toho města Dalat je asi
10 000 hektarů skleníků s květinama a k novému roku si dávají vzájemně takovéhle krásné fugety, takovéhle krásné kytice růží jsme třeba dostali. Takže to je zase ředitel té naší firmy, který nám to s veškerou pompou dovezl k novému roku do domu, kde jsme bydleli. No a když jsme tam začínali, tak jsme, protože děláme, nebo to, co nás zajímá, co nás živí, je ochrana rostlin. To znamená, nás velmi zajímá přesné data o počasí. Z toho důvodu máme dneska ve Vietnamu, kdyby vás to někoho zajímalo, tak vám řeknu adresu a můžete vidět vlastně přes internet každých 15 minut tady z takovýchto meteostanic, které snímají teplotu, vlhkost, srážky, teplotu půdy, vlhkost půdy a tak dál. A přes telefonní signál to posílá každých 15 nebo 10 až 15 minut podle toho, jak se to nastaví na internet, a je to v podstatě online vidění. Takže tady třeba vidíte ty záznamy, chod vlhkostí, srážek, jakýchsi infekčních period a tak dále. Nechci tím zdržovat, ale z hlediska profesionální práce v ochraně rostlin je to cosi naprosto zásadně důležitého. A pokud vím, tak to mají být první meteostanice tohoto typu, které v jižním Vietnamu pracují. No a tady už teda, teď to bude takové možná trošku zajímavější z hlediska, tady jsou takové nově zakládané vinice, kam nás vlastně Dino začal pozvali jako konzultanty, aby jsme jim řekli, co tam vůbec, jak se k tomu chovat, aby dopěstovali zdravé hrozny. Zajímavá informace je, že ve Vietnamu, on to řekl na začátku Roman, běží ten biologický čas zhruba třikrát rychleji než u nás, takže ve Vietnamu se vinice, réva vina, takovýhle vinohrad, sklízíte třikrát do roka. Každé 4 měsíce máte vinobraní. Probíhá to tak, že v podstatě po tom vinobraní se nechá ta réva tak 14 dní ještě jakoby posklízení. Načerpat zásoby živin a energie do dřeva, do letorostů, pak to ostříháte, strhnete listy a tím pádem ji přinutíte znova vyrašit. Takže to celé synchronizujete, ten vinohrad. Jinak byste v podstatě měli neustálou směs květů, polozralých, totálně zralých, zhnilých, přezrálých a tak dál, hroznů, z čehož by se nedalo nikdy nic udělat. Takže takhle si to nasynchronizujete, že to ostříháte v určitém momentu, strhnete z toho listy. No a toto se udělá každé 4 měsíce, ta réva dozraje. A ty výnosy jsou kolem tak od 10 do 15 tun. U nás vinaři, když mají 8, tak jsou rádi. Když to někdo v mladém vinohradě přetáhne, tak je na 10 tunách. Běžný průměr České republiky je někde 5 až 6 tun na hektar. Tak ti Vietnamci sklízí ročně tak těch 30 až 40 tun. To je rozdíl jaksi mezi intenzitou obecně, prosím, nejenom ve vinohradech, vietnamského a středoevropského zemědělství. Ta intenzita je nepředstavitelná pro nás. Nutno říct, že z těchto hroznů se nedají udělat špičková vína, to jsou lehká stolní vína, a 80% těch hroznů jde jako luxusní ovoce v čerstvém stavu na trhy. Takže vína se tam zas tak moc nedělá. Co je tady druhá věc? Vidíte, že ty půdy mají úplně jinou barvu. Možná, kdybyste někdo byl zemědělským odborníkem, tak vám to připomene permské červenky, což jsou typické půdy na Žatecku pro chmel, ve chmelnicích. Ano, i tyto půdy na tom Žatecku mají stejný vývoj. To vzniklo někdy ve Třetích horách v tropickém klimatu a je to naprosto stejné jako ty vietnamské půdy. Je to v podstatě půda, ze které při tom zvětrání žuly se vám vyplaví vápník, hořčík,
řada dalších látek a zůstane vám akorát to, co voda nevezme. A to je hliník a železo. A proto je to jak na Marsu červené. No, to je vlastně železo s hliníkem a ty půdy jsou chemicky úplně jiné. Není jednoduché to dovápnit, vyhnojit a tak dál. Chybí tomu humus. Je to taková trošku hydroponie. Ale pokud s tím umíte pracovat, tak je možné teda tam, jak říkám, těch 10, 12 do 15 tun, to je realita, která se dá dosahovat. No a v těch třech tisících milimetrech, v těch třech metrech srážek za rok, když začne pršet a máte někde tu půdu nekrytou vegetací, tak pak to dělá takovéhle strže. A zajímavé je, že třeba v té révivině se to vykrystalizovalo a toto je odrůda Sauvignon Blanc, možná znáte, trošku znáci vína odrůdu Sauvignon, bílý Sauvignon, tak to je jedna z mála evropských odrůd, která docela dobře roste a dává velmi zajímavé hrozny a vína teda i v tom Vietnamu. Takže tak někdy za 3 týdny potom se to už dalo sklízet a bylo to nějak zralé. No a toto je druhý typ vinohradů, tam to bylo v horách, trošku na svazích a toto je v přímořské oblasti, zatím vidíte banány s takovými větrem roztřepenými listy a vidíte tady pod tím vinohradem, to je na pergole, a tady dole jsou zavlažovací kanály. To je v podstatě, vedle tohoto vinohradu třeba bylo rýžoviště zrovna, za řekou na druhé straně byla taky rýže. Takže se můžete rozhodnout, jestli budete na stejném pozemku pěstovat rýži, anebo révu vinou. Podle toho, jak se vám to víc hodí a z čeho, co umíte, z čeho máte větší přínos. Ta réva je mnohem lukrativnější. Je to celé na bambusové, lehké takové, řeklo by se primitivní, ale v podstatě docela trvanlivé. Toto jsou bambusové tyče, tak průměru kolem 3 cm. Tady nahoře je na to další jakoby bambusová kostra. Zase je to protkané dráty, takové oka zhruba 20 na 20. No a v tom, když jste pod tím, tak takhle je to perfektně kryté. To znamená, to velmi dobře využije sluneční energii, sluneční záření. Ještě pro všechny ty práce dole je tam docela příjemný stín. Toto je krátce po vyrašení. Pak je to úplně zapojené, prostě kompletní zelená střecha. No a dolů z toho visí hrozny, takže i pro ty postřiky je to docela jaksi příznivé, že se na ně dobře při postřiku ze spoda dostanete. Takže tady je taková válečná porada našich kolegů, jak pokračovat v pokusech. My vlastně, když jsme tam přišli, tak jsme asi ve 12 plodinách, v révě vinné, v čaji, v kávě a tak dál, se s tím naším partnerem domluvili, že ať ten čas využijeme, tak vyzkoušíme vlastně, jak celý ten náš systém ochrany funguje. Když říkám systém ochrany, v podstatě není na to tady čas, ale jenom abyste si představili, kam dneska se posunuje ochrana rostlin. Kdo z vás bude-li mít možnost jíst vysoce kvalitní potraviny v certifikované biokvalitě. To znamená, že je to kontrolováno a že tam skutečně nejsou žádné zbytky nějakých těžkých kovů z hnojiv, že tam nejsou žádné zbytky jedů a podobně. Kdo budete mít možnost tohleto dávat svým dětem, no tak samozřejmě každý by tu možnost, jako domnívám se, většina lidí uvítala. Problém je, že to zatím umí velmi málo lidí a vlastně teprve v posledních asi 5 letech celosvětově vznikly systémy, které to umožňují. Nemáme čas se teď tady tomu věnovat, ale v principu. My umíme dneska nahodit imunitní systém rostliny tak, že já když stříknu 2 dny před příchodem infekce tu révu nebo čaj nebo kávu, tak v podstatě z té rostliny udělám takového výkonného sportovce, že ona se je schopná té infekci houbových chorob a bakterií bránit sama. No a pak třeba nějaký housenky a nějaký brouky, kteří na to lezou a chcou to sežrat, tak zase stříknu nějakým preparátem třeba z nějaké rostliny, který se mě za 3-4 dny rozloží, a skutečně rozloží bez zbytku, ne tak, jak chemické firmy říkají, bla, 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 rozloží a najdete to tam za 30 minut. Dneska nechci jít do detailů, ale najdete to všude a ve všem, tak
tímto způsobem dneska, pokud by to prosím někoho zajímalo, tak se podívejte na internetu na www.biokont a tam najdete dneska asi 60 produktů pro tyto způsoby ochrany rostlin. No a my, když jsme tam vlastně přijeli primárně kvůli révě vinné a kvůli těm hroznům na těch 5 milionů litrů vína, tak jsme si řekli, dobře, tak tady strávíme kus života, kus mládí, tak to využijeme a uděláme stejné pokusy v podstatě s tím systémem ochrany. Vyzkoušíme to v zelenině, vyzkoušíme to v čaji, v kávě, v kytkách a budeme vidět, jak se to chová. No a světe div se, ono se to chovalo líp než ty chemické přípravky. Takže nově založený vinohrad. Jak se ve Vietnamu zakládá vinohrad? To je pohádka. Kdo by to nevěděl, v Česku musíte mít sazenici, naštěpovaná jakási podnož, na tom nahoře ta kulturní odrůda, teď to máte jaksi složitě stratifikované, na jaře to zasázíte, chodíte, zaléváte, okopáváte, ono to po měsíci vyrazí první lístek, první očko začne pučet, člověk je z toho nadšený, zapěstuje tak 60-70 cm letorost jeden za první rok, druhý rok ho vyváže, zapěstuje někde kmínek do 1,20 m a tak dál, postaví drátěnku. V tropech to je všecko jinak. Vezmete tu podnožovou révu, 70 cm klacky nastříhané, píchnete to do díry, ono vám to okamžitě všecko začne růst, vypěstujete zhruba ten 1,20 m vysoký prostě letorost, tak asi do 3 měsíců, ten zařízenete štěpařským nožem a tam naštěpujete na zeleno. Do toho rozštěpu naštěpujete tu zelenou část té kulturní odrůdy, trošku to převážete, ono to perfektně sroste a toto je vinohrad 9 měsíců starý. Neuvěřitelné. Takže to dělá tropické sluníčko při dostatku vody. Prostě to je úžasná energie, která vlastně v tom ekosystému je. Takže 9 měsíců starý vinohrad, teď ho ještě jednou museli jako probrat, ty hrozny otrhat z toho, aby ta rostlina pořádně zesílila. No a tak za 3-4 měsíce by to pak už mohlo mít teda první pořádnou úrodu. Samozřejmě životnost, když to takhle člověk každé 4 měsíce sklidí, tak to má životnost tak 12 do 15 let. No ale stejně ta ekonomika je někde úplně jinde, než ekonomika naše. No pokud nepřijdou nějaké housenky, tady vidíte, že se nám tam objevily jakési housenky. No a teď začne problém, protože v celé té provincii, která má asi 500 000 hektarů nesmírně lukrativních plodin, jako je ta káva, čaj, réva, květiny, zelenina a tak dál, prosím, není jediný fytopatolog, není jediný rostlinolékař, není jediný znalec hmyzu, entomolog v zemědělství, který by se v tom vyznal. Takže vám zemědělci řeknou, no mám tam buď to nějakou plíseň nebo nějakého červa. A to je všecko. Jo, takže my, než jsme se v tom zorientovali, tak to teda chvíli trvalo, když říkám chvíli, tak teda zhruba rok, ale řekl bych, dneska je to zase obrovská výhoda, protože dneska tam školíme zhruba, já nevím, technický tým asi 6 lidí a 10 prodejců a tak dál, ale v podstatě to jsou lidé, kteří budou schopni velmi kvalifikovaně těm zemědělcům poradit. Takže jsme stříkali, něco fungovalo, něco nefungovalo, nakonec z toho vyrostly takovéhle krásné housenky, já jsem si je dopěstoval, abych věděl, co to vůbec je za motýla. No a vylezla z toho jedna hezká můra, Sporoptera litoralis. No a pokud se to nepodařilo, jakože na jedné z těch variant jsme to správně neodhadli, těch pokusů a ten postřik nebyl hodně zvolený, no tak nám ty housenky to takhle sežrali dohola. Což se odehraje tak během 3 dnů teda zase. Takže to má všechno strašnou rychlost. Tady je jeden náš švýcarský kolega, který tam za náma přijel, ale nevím, nakolik je to vidět. To je vinohrad, který je ne naší firmy, jakási francouzská firma, tam měla 5-hektarový vinohrad v horách,
totálně zničený. Takhle vidíte, tam nebyl v tom vinohradě na 5 hektarech jediný hrozen. Prostě zřejmě vzdali, nevím z jakého důvodu, vzdali ochranu a dopadlo to takto. No a tady už jsou ty tanky s vínem v horách pod širým nebem. Chladí to tak, že tam na to stříkají vodu nahoře. Je to takové všelijaké, no ale... No, pít se to. Když nevíte, jak má chutnat víno, tak dá. Když to víte, tak raději ne. Tady je degustace, kterou tam vlastně šéf firmy, nebo majitel firmy zorganizoval. Já jsem si jenom ochutnával jsem a psal jsem si poznámky. No a pak se mě zeptal, tak co na to říkám. Já říkám, Michale, co chceš slyšet? Chceš slyšet chválu nebo chceš slyšet pravdu? On říkal, no pravda mě zajímá, ne, aby schválil. Říkám, tak poslouchej. Z těch 12 nebo kolik jich tam je, těch vzorků? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 11, 12, jich tam mohlo být. Tak dva jsou pitelné, těch 10 je nepitelných, to vůbec, to jako tomu bych neříkal víno. Ale jenom mě zajímá, jak to prodáváte a kdo to kupuje. To by mě strašně, strašně zajímalo. No a jedno z těch vín se jmenovalo Strong Wine, anglicky silné víno. To bylo jedno z těch nejotřesnějších. 16, představte si produkt, který nemá žádnou chuť a vůni, ale má 16% alkoholu, je to strašně sladký. No a říká, no to pijou ruští, to je pro Rusy, to mají rádi Rusy. Oni se z toho rychle opíjí, je to relativně levné a je to sladký, to oni mají rádi. Takže takovéhle produkty. Po tom roce fakt je ten, že my jsme tam byli minule od listopadu do února, listopadu 2012, únor 2013, a když jsme tam byli teďka v září a v říjnu, tak vlastně jsme chutnali už další vína a ty vína byly o 100% lepší, výrazně lepší. Pravda je, že část toho byla dovežená a míchaná, kupážovaná s vínem ze Španělska, z Argentiny, ale skutečně ty vína udělali obrovský skok nahoru a dneska už se to teda i dalo pít, bych řekla. Takže tak. No a tady je firmní prodejna, vidíte tam vzadu vyrovnané ty lahve vína v regálech. No a to je ta zmiňovaná holčička, ta pionýrka s tím americkým šátkem na krku, s tou americkou vlajkou na krku. A když jsem to viděl, tak jsem tomu nevěřil, říkám, prosím vás, pojďte mě s ní vyfotit, toto mě nikdo nebude věřit. Že v národě, který ztratil 5 milionů lidí v americko-vietnamské válce, děti chodí po ulicích s americkou vlajkou na krku. To přece není možné. Jak je to možné? Jak mě to vysvětlíte? On mě, ten technolog té vinařské firmy, říkal, víš, to je tak. Číňani nás okupovali 1000 let. Vietnamci tady byli, teda Američani tady byli jenom 10 let a dneska nás chrání před Číňanama. Takže my je máme rádi. No, takže takhle můžete vidět prostě děti. A kromě toho je to ten Dalat, jo, kde se nebojovalo. Takže to je ještě zase trošku jiný svět. Poznáte to někdo? Víte, co to je? To je kvetoucí káva. Kávovník. Nádherně. Tam je 140 000 hektarů kávy v té provincii Lamdong okolo Dalatu. Když to začne kvést, to má jednu sklizeň do roka, když to začne kvést, celá ta krajina nádherně, nádherně taková sytá, překrásná vůně, taková tropická, těžká vůně je to. Takhle vypadají pak ty rozkvétající plantáže kávovníku, zase ta červená lateritická půda. No a takhle vypadá ta krajina. V podstatě postupně, to jsou všecko borové lesy, jakási speciální jihoasijská borovice, zapomněl jsem jméno, ale mám to někde napsané. No a postupně to tak jako, jak ten tlak té lidské společnosti pořád postupuje, tak je to právě v těch svazích a v těch horách nahrazováno kávou. V těch nejvyšších polohách, tak kolem 1800 metrů, je to arabika a dole robusta. Takže ta káva je docela dobrá.
V takové mladé plantáži jsme pak si hráli a měli jsme pokusy s těmi různými, řekněme, systémy té naší ochrany, jsme si tam hráli. Takhle pak vypadá ten kávovník před sklizní. No a jestli někdo víte, co je to kuní káva, kuní kafe, to je to absolutně nejdražší kafe, které můžete dostat. Prodává se to až za 2000 dolarů kilo. A to je zvěrstvo. Tyhle ty bobule kávy nechají sežrat cibetkám a takovým jeden nebo dva druhy takových větších kůn, kunovitý zvířata kolem 10 kilo, to má váhu. A krmíte je tak dva dny v týdnu normálně a zbytek do nich rvete tohleto kafe. No a to, co z nich jde druhým koncem ven, tak pak vypadá takto. Je to tak jako lehce tím trávicím, tím enzymatickým aparátem těch zvířat, je to kamsi posunuté. Nemá to takový hořčiny, není to tak jakoby kysel, je to kyselých tónů, to má mín, ale ten rozdíl, oni to prodávají zdaleka ne 2000 dolarů, to už pak blázni v Evropě a v Americe z toho dělají tyhle ty ceny, ale tam se to dá koupit, já za dvojnásobek ceny normální kávy, to dostanete běžně v dobrých prodejnách kávy v Dalatu, někde to máme i doma, ale v podstatě to nepijeme, ale samozřejmě vyčistí se to teda, pak už ten postup je stejný jako u normální kávy, že to upražíte, semelete a tak dál, ale no, i tak to může vypadat jaksi choutky různých znalců. Další kultura, velmi významná a extrémně lukrativní, asi ještě lukrativnější než ta káva, tak je čaj. Čajové plantáže. Tady je náš kolega Nguyen při kontrole lupou tam kouká na nějaký takový drobný třásněnky, svirušky, drobný zmizáčky, kteří... Ten čaj se sklízí každých 6 týdnů, takže 8x do roka a sklízí se to při délce těch letorostů zhruba 15-17 cm. A je to nesmírně lukrativní plodina. Tam dostanete z hektaru asi 400 tisíc korun ročně. No a třeba ta farma, kde jsme všechny tyhle ty pokusy, tady je učím vlastně kontrolovat v takové velké litrové sklenici s širokohrdlé, se zabroušenou zátkou skleněnou v prachovnici, tak v líhu vytřepáváme nějaký škůdce z toho čaje, pak se to dá pod mikroskop a podle toho, co tam vidíte pod mikroskopem, tak vlastně nějak můžete usuzovat na to, v jakém zdravotním stavu je celý ten porost. Takže tam poznáme to, co bych jinak pod lupou těžko honil, a je to kvantifikované a tak dál. Docela chytrá metoda. Ale co je na tom podstatné? Podstatné je to, že ten náš, tady je třeba zase, já to dopovím, ten náš systém fungoval tak, že ten majitel 45 hektarové farmy po 8 měsících testování toho našeho systému, nejdřív na 200 metrech, pak na 500 metrech čtvereční na různých odrůdách, řekl tak, a teď jenom, abyste měli registrace a celou farmou přecházím těma 45 hektarama na ten váš systém, protože on asi 80% vyváží hlavně na Tchaj-wan, do té čankajskové Číny a za velmi slušné peníze a má jediný problém. Vietnam je profláknutý v celém světě, i u nás, teď jsem se nedávno bavil s šéfem laboratoří České zemědělské a potravinářské inspekce a řekl mě, že mají předpis, že veškeré potraviny z Vietnamu, které se sem vozí, tak musí 20% šarží být otestovány na rezidua pesticidů. Oni tam používají, já se k tomu ještě dostanu, přípravky, ty chemické přípravky skutečně brutálním způsobem. To je všeobecně známé a při exportu s tím jsou obrovské problémy. No a pokud tomu, kdo už je zavedený na exportním trhu, dokážete vlastně pomoct k tomu, aby nemusel používat ty chemické jedy, no tak jste v jeho očích jste národní hrdinou a ten člověk okamžitě zdvojnásobí své příjmy a prostě jede dál nevídaným tempem, protože ho zbavíte největšího problému, který vůbec
který vůbec měl. No a tady třeba takovým chytrým způsobem vlastně dělají takovou jemnou kašičku ze sojových bobů, nasypou soju do vody, nechají to tam dva dny naklíčit, pak to rozvrtí úplně najemno a v podstatě soja je plná aminokyselina, bílkovin. No a tohle to stříknou na ty rostliny čaje a říkají, že tím v chutnosti a v kvalitě čaje udělají rozdíl. On je zhruba v 1500 metrech, tady ty plantáže jsou 1500 metrů vysoko. A říkám, když tohle to postříkáme tím sojovým hnojivem, tak se dostaneme na jemnost čaje, kterou bychom měli o 1000 metrů výš. A takové docela kouzla se s tím dají dělat. Takhle se ten čaj pak v takovém polostínu suší. Samozřejmě nesmí teda pršet. Pak to okamžitě, ono je to zase ještě ze spodu na sítích, takže pokud vyhrozí déšť, tak se to všechno stáhne, běhnou s tím do hal, dovnitř. No a tady je ten majitel, to je skutečně hodně bohatý člověk, nejenom na vietnamské poměry milionář, ale i na české poměry. A vlastně tímto způsobem se to pak dosouší a pak to na speciálních strojích z toho udělá takový ty jakoby broky. Je to všechno zelený čaj, je to produkce zeleného čaje a je vynikající teda, takže můžu doporučit. No a nakonec těch pokusů jsme to je paní šéfová, majitelka té firmy, jeho manželka, tak nakonec těch našich pokusů vždycky ještě byly degustace, protože u toho čaje strašně zajímá, nebo strašně důležitá je chuť, jo, to je kritérium, podle kterého se to prodává, takže bylo důležité. No a zase říkají, ta chuť tady z těch našich věcí bez těch jedů je lepší než s těma jedama, takže i chutí se to kdesi pozná. Další velmi lukrativní, vůbec nejlukrativnější záležitost jsou květiny. Tady vidíte chryzantémy. A abyste měli představu, kolik těch chryzantémových skleníků je, tak toto je noční pohled na okraj města Dalat a všude, kde se svítí, tak vlastně tady vidíte žárovky. Jo. Oni tomu přisvěcují, prodlužují den. Toto je fotka někdy z konce ledna, nebo zhruba z poloviny ledna, kdy už se to blíží květu, takže oni potřebují, chryzantéma je květina dlouhého dne, oni potřebují prostě prodloužit, v tropech je normálně 6 hodin a 12 hodin. V 6 hodin ráno slunce vyjde, zhruba v 6 hodin večer zapadne, zhruba 12-hodinový den, 12-hodinová noc, ty rozdíly nejsou velké. No a proto, aby se ty chryzantémy dali dotáhnout, tak se tomu takhle přisvětluje. No a až teprve jedete v noci tou krajinou, tak si uvidíte, si uvědomíte, jaký obrovský kvanta tam těch skleníků jsou. Takže ta krajina takhle v noci září. Chryzantémy, do kterých se dostanou nějaké mšice, tak takhle znehodnocené. No a tady zase zakládáme jeden pokus, postříkali jsme půdu. Tam je obrovský problém, protože tam pořád vlhko, tak se tam daří houbám. No a možná někomu z vás by něco řekl název fusarium. To je jedna skupina velmi agresivních hub, které jsou hlavně v půdách. A to je nesmírný problém. No a my dneska zase máme přípravky, houby, které se žerou ty fusária. Takže se postříká povrch půdy, on to pak těma našima houbičkama, trichodermou, on to pak tady ten farmář rotavátorem, hrdý, říká, podívej se na ten rotavátor, to kupoval můj otec v roce 1954. Japonský výrobek, ještě to funguje, ještě jezdí. Takže stroj teda nezničitelný. No asi před 14 dní měl sklízeň, tam tenkrát sázel tyhle ty gladioly, mečíky. No a kluci, Štěpán s tím Guyenem se optali, jestli to není drahé, ta technologie, protože ty přípravky nejsou úplně levné. Ten člověk se jenom zasmál a povídá, hoši, mě to vůbec nezajímá. Já jsem tady sklidil o 20% víc rostlin. Tady vidíte, že některé ty rostliny jsou takové jako menší, neduživější. Prostě ty fuzária jsou schopny to v té půdě sežrat úplně, tu cibulku toho gladiolu. No a pokud se to takhle ošetřilo, a pak ještě se tam zase nějakýma bakteriema, které jako mají pozitivní efekt na kořenový systém, těch kulturních rostlin se to namoří, než se ta cibulka píchne do země, tak když se to takhle udělalo,
Tak on říká, já jsem sklidil o 20% víc květů, každý ten květ místo síly malíčku má sílu palce a já za něho dostávám dvojnásobnou cenu na trhu, protože je prostě silnej, nádherný. Takže já mám dvojnásobnou sklízeň z hektaru a jestli to stojí 10 nebo 20 dolarů, mě vůbec nezajímá. Já prostě mám vyřešenou technologii a cena mě nezajímá. To je sedmé místo za desetinou čárkou, to, jako o tom se vůbec nebudeme bavit. Takže zdá se velmi zajímavé technologie. V podstatě to je rozdíl mezi takovou tou brutální chemií a de facto systémy 21. století, které jsou postavené na chytrých jako znalostech z ekologie, z přírody a máte vytažené z přírody věci, o kterých víte, jak spolu souvisí a umíte to, co je tam špatné, doladit tím, co je tam dobrý. Jako skutečně je to dobrodružství a je to nesmírně zajímavé. Takhle vypadají super kvalitní skleníky, kde se pěstují falenopsisy, orchideje, které se potom vozí do celého světa. Docela. No a žádný primitivové. In vitro v podstatě tkáňové kultury, z toho si vyprodukujete naprosto sterilní, čisté, zdravé rostliny, no a to jsou ty falenopsisy. Takže takhle vypadá moderní vietnamské zemědělství. Není to jenom ta rýže. No a když jsme u těch kvítek, tak pár pohledů. Vietnamci milují květiny, mají jich i sami strašnou spotřebu, no a tam je několik tisíc druhů orchidej v těch džunglích, takže oni samozřejmě i ve sklenicích se potkáte s nádhernýma kytkama. To je zážitek, teda skutečně to je zážitek. No, taková další pro Vietnamce jako komodita luxusní jsou jahody. Jahody pěstované zase v hydroponii, relativně moderními způsoby, jak vidíte. Velmi kvalitní, to je novozélandská sazba, novozélandská odrůda a tak dál. No a je tam problém zase s nějakýma houbama, které jim to v tom substrátu se množí a žerou to. Takže zase v podstatě tímto způsobem jsme schopni o 50% zhruba zvednout výnos a mít jahody, které nejsou jedovaté. Jinak je to v podstatě nepoživatelné, protože budete jíst jahody, které jsou třikrát týdně stříkané jedama. To prostě by akorát zlá královna dala někomu, koho chce zamordovat. Rajčata. Je tam oblast, kde jsou asi 3000 hektarů rajčat v několika katastrech, několika vesnic, kde jsou takové dobré klimatické podmínky. Takže jsme si tam založili zase pokus. No a když jsem přijel domů a zjistil jsem, že každý týden ten porost rajčat a i teda rajčata před sklizní se stříká koktejlem, kde jsou asi dva fungicidy, tedy přípravky proti houbovým chorobám, jedy, a tři antibiotika, streptomycin, kasugamycin a varidamycin proti bakteriózám, tak jsem říkal manželce, prosím tě, žádnou zeleninu neexistuje koupit tady cokoliv na trhu, prostě to se konzumovat nedá. To je tak jedovaté, navíc antibiotika prostě vám způsobí to, že až je budete potřebovat, jako já nedávno při zápalu plic, tak vám nebudou zabírat a podobně. Opravdu vysoce problémová záležitost. Takže jsem, jak si doma řekl, nejíst. No a pak jsme to všechno vyřešili tím, že jsme se spojili s první organickou farmou, ekologickou farmou, producentem zeleniny, který nám vděčností za to, že jsme mu zdvojnásobili výnosy, všechno dával zadarmo. Takže takhle vypadá v každém rohu takového pole. Máte někde smetiště, kam se hážou všechny ty přípravky, ty obaly od přípravků, takže tam můžete studovat historii.
Vždycky, když jsme se zeptali, čím stříká, tak nám ukázal do toho rohu, běžte se podívat, tam to máte. Takže jsem si to různě fotil a jak si, pak jsme se vyptávali a vlastně z takového smetiště jsme si vždycky složili vlastně jeho postříkový program. Jo, takže docela. Takhle ty rajčata vypadaly pak trošku později. Tady třeba z toho pokusu nahoře víc napadené jakým asi bakteriozama, dole míň. Plíseň bramborová, kterou znáte i u nás z brambor, z rajčat na zahrádkách, to je přesně tatáž choroba, která to žere jim. No a takhle to nějak vypadá v detailu. Tady je možná jedna zajímavá věc. Tady jsou dvě skvrny na těch dvou listech. Každý ten list je z jiné plochy, z jiné rostliny. A tady vidíte, že to je ohraničeno takovýma, ani tak půl centimetrem takového žlutého pletiva, kdežto tady je to zrovna hnědé a pak zelené. Ten rozdíl je v tom, že toto je z těch našich pokusů, to je postříkané preparátem, který vlastně nahodí imunitní systém rostliny a ta rostlina se chová tak, že v okamžiku, když pozná, že je tam ten patogen, ta houba, ta plíseň, tak ona sem pošle signály a tady si začne vyrábět obyčejný peroxid vodíku. A ten peroxid vodíku spálí to její pletivo, takže je to taková řízená smrt na kraji té infekce, ale současně zabezpečí to, že vlastně ten patogen, ta houba, ta plíseň neproroste dál. Takže ona vlastně to zapoudří a zastaví tu infekci. No a pokud tenhle ten signál nemá včas, tak vlastně to nezastaví a ten patogen, ta houba, ten škůdce se šíří rychleji, než vlastně se stačí rostlina bránit a tu rostlinu vám to pokud byste nestříkali těma jadama a nezabíjeli toho patogena jinak, tak vám to za pár dní zničí. Tady jsou pak nějak rajčata při kontrole. Další, nebudu tím zdržovat, ale v podstatě salát zase, různé mikrobiální směsi jsme tam aplikovali, zkoušeli do půdy dávat. Tady ta drobná skvrnka, to je zase plíseň salátová, kterou máte i u nás, Bremia lactuce, která v podstatě, pokud byste s tím něco neudělali, tak vám to do 3-4 dnů zničí ten porost. No a tady je pak porost vyřezaný, vlastně připravený na hodnocení. A jsme si hodnotili ty intenzity napadení. Podobně špenát, brambory. No a tady se dostáváme jaksi k koncovce. Jeden z našich velmi významných partnerů, doktor zase Nguyen Van Hum, člověk, který vyštudoval, který má doktorát ve Francii na genetice nějakých artičoků, ale majitel první ekologické produkční firmy, která asi na 7 hektarech organic farma produkuje ekologickou zeleninu a prosím, není to podvodník. On to produkuje teda skutečně jaksi poctivým způsobem. Nestříká ve dne, nestříká v noci. A tady je, jak říká, s mým inženýrem, takže takhle tady je hoch, který je jakoby takový technik. No a ten nás přijal, začali jsme tam dělat pokusy a dneska jsme teda vynikající přátelé, v podstatě ve dne v noci na té farmě můžeme dělat cokoliv a skutečně jsme mu zvedli asi na dvojnásobek výnosy všech těch plodin, rajčat, okurek, paprik, salátu, všeho, co tam. Tady je pohled, letecký snímek té farmy, takže tady vidíte, to jsou všechno v podstatě skleníky, tady veliké plochy skleníků, dneska má i toto už pod foliema. No a tady jsou pak takové zpracovat. Je to docela chytré. Tady třeba zakládají jeho lidé pokus s různými mikroorganismy namořeným substrátem salátu. No, tady poměrně radostný výraz. Tomu člověku jsme skutečně teda vytrhli těžký trn z paty.
On má vlastní prodejnu v Saigonu, myslím, že říkali i v Hanoji. A mimochodem, kilo rajčat normálně na trhu stálo 4 až 5 korun, on v ekologické kvalitě ho prodává za 50 korun. A jediný problém má, že nestačí produkovat. Prostě ten odbyt by byl daleko větší, ale nestíhá produkci. Takže tady je náš malý Honza na inspekci skleníků, jsou třeba rajčata, brambory, klasická píseň bramborová, jim to tam ničí strašným způsobem. Takže brambory se vlastně dají produkovat jenom půl roku, tu suší polovinu roku, tu vlhčí, kdy víc prší, tak to vůbec nejde. Ale i v té suší polovině mají problémy s plísní bohatě. Tady jsme pak při hodnocení pokusů zase, tak to nějak vypadá to napadení. Tady vidíte ty skvrny o plísní bramborovou. No a to je, myslím, poslední tady z té farmy. Náš Honzík tam sleduje, co dělá pomerančový olej. Zase jedna geniální produkt. Pomeranč je zvláštní plod. To roste v subtropech a je to vlastně plod, který vyzrává tak asi 5 až 6 měsíců. A aby ta rostlina ho udržela zdravý, je to plné energie, cukru a tak dál, velmi atraktivní pro plísně, pro škůdce, tak ve supce pomeranče, co si takhle kluci stříkají třeba přes sírku, přes svíčku nebo někdy do očí, ale prosím nezkoušet, tak tam jsou jakési terpeny, oleje, ve kterých jsou rozpuštěny přírodní látky, kterými se ta rostlina brání proti hmyzu, takže insekticidy, a zároveň desítky přírodních fungicidů, tedy látky, kterými se zase ten pomerančovník, ten svůj plod brání před houbovými chorobami. No a jednoho důlního inženýra v Jižní Africe nenapadlo nic chytřejšího, než že tím stříkl doma růže pomerančovým olejem, výtažkem z té kůry pomerančů, a viděl, že ty růže nejsou plesnivé a ještě z nich opadly pšice. Dneska na tom založil firmu, má 18 firem ve světě, teď v červnu uvádí na americkou burzu tady tenhle ten konglomerát firem a roční obrat někde kolem 300 milionů dolarů. Výlisky z pomerančové kůry v ochraně rostlin. Jak jednoduché, na čem se dá zbohatnout. A ani nemusíte krást a předražovat státní zakázky. Stačí mi dobrý nápad, a tedy dáno z hůry. Takže ten malej Honza zkouší vlastně ten pomerančový extrakt tady na mšice, na vlastně zase pomerančovnících kolem na mandarinkách, kolem cesty na té biofarmě. Tady je ta rýže. Rýží jsou spousty druhů, ale já bych se tím... No a takhle se suší rýže na silnicích. Takže představte si, já to prosím nepřeháním. Mezi Hanoi a Saigonem je A1 dálnice, asi těch 1,5 tisíce kilometrů dlouhá dálnice, která vede mezi těmato dvěma největšíma městama, a to není ona. To by byly tak zhruba dva takové pruhy vedle sebe. No a tam, jak jsme jezdili v době sklizně rýže, tak skutečně ta polovina dálnice, ten pravý jízdní pruh, je věnovaný rýži. Tam se suší rýže. V levém se jezdí, no a když někdo potřebuje přibrzdit, tak vjede do té rýže, no, prostě. Tak. Ale když tam vjede 30-tunový kamion, tak to musí být teda docela veselé. Ale prostě oni si musí pomoct i tam, kde to jinak nejde, no. Zase v těch tropech to jde strašně rychle, to sušení, takže myslím, za 2-3 dny jsou hotoví. No ale rýže je další. Tohle jsou nějaké žížaly, které tam takhle dělají ty žížaly komposty. Tady jsme byli kdysi u moře, no a taková skupina asi 30 lidí tam pořád nějak laborovala, pořád jako několik hodin jsme je pozorovali, no a pak vytáhli obrovské kvanty tuny takovýhle garnátku, takovýhle malých humrů, tak 3-4 cm jaký sklovití, dneska specializované akvarijní prodejny vám prodají za 100 korun takovýhle humříka malýho, tak oni jich tady měli desítky tun. Takhle to vytáhli těma sítěma z moře, pak to usuší na těch silnicích, no a je z toho takový jakýsi bílkovinný prášek,
který používají jako přísadu do různých těch omáček a jídel. Takže i takhle třeba vypadá rybolov. Kukly bource morušového, pardon. Takže tady vidíte na té pravé polovině talíře delikatesu. Udělá se hedvábí z bource, z těch kokonů, z těch zámotků, no a ty kukly přece nebudeme vyhazovat. Tak je usmažíme, upražíme a naservírujeme. Takže, ale to jde, to. No a tady je nějaký škrtič, nějaká krajta v králíkárně takhle u jednoho zemědělce. Občas se jí tam hodí krysa, tak aby se nažrala. To je krajta, která má tak 3-4 metry a sílu tak 15 cm v tom nejsilnějším části těla. Tak jsem na to koukal, ono to zatím pletivě moc není vidět. No a říkám, na co to chováte? On říkal, no tak jednak to prodáváme vajíčka, jako do celého světa, to je výhodný artikl herpetologům nebo chovatelům hadů. No a samozřejmě jinak je to delikatesa, to jako takový biftek z krajty, to dostanete jenom v hodně luxusních restauracích. No a tady, to je myslím poslední, takže děkuji vám za pozornost. Bylo to takové letem světem, žádný systém, ale to, co se dá během, já nevím, hodiny a půl hodiny a tři čtvrtě stihnout, je to nesmírně zajímavé. Jenom možná poslední věc, zatím bych skončil. Vietnam má dneska, Česká republika má podle statistik hrubý domácí produkt na osobu asi 28 tisíc dolarů. A víte, že růst minulé roky, asi dva roky, byl dokonce mínusový. HDP teďka za poslední třetí čtvrtletí loňského roku statistický úřad oznámil plus 0,2. Velká sláva, jsme 0,2 nad nulou. Tak ten Vietnam má zhruba hrubý domácí produkt 5 tisíc dolarů. My máme 28, oni mají 5, možná 5,5 dneska. Ale ten růst mají, říkají teď je krize, teď jsme na tom špatně, máme jenom 7-8%. Předtím jsme měli 11. Tak když bych to bral jenom těma 7%, jsem si to zadal do kalkulačky, zkuste si tipnout, za jak dlouho nás srovnají ekonomicky. Jak dlouho bude trvat, než se z těch 5 000 dostanou na těch, řekněme, 30 000? Víc. 23 let. Za jednu generaci nás mají ekonomicky. A to si myslím, že se stane. To se skutečně stane. Protože Evropa zoufale, my jsme s prominutím zlenivělí, zvyklí na, a teď prosím nic proti ničemu, ale na, oni prostě neznají podporu, oni říkají, jaká nezaměstnanost, však běž a pracuj. Ve 4 hodiny ráno si tady na chodníku rozdělej oheň a uvař polívku a uživíš se, my tě platit nebudeme. Jako tady tě nikdo nebude platit. Ale skutečně neexistuje podpora v nezaměstnanosti, žádný sociální podpory, nic takového. V podstatě ale ani nepotkáte žebráka, to je pod její důstojnost a tam se rodina musí postarat. A jako jsou nesmírně kreativní, nesmírně pracovití. Ti lidi dělají v podstatě kromě 10 dnů svátků ve dne, v noci, prostě z hlediska, ono i na těch našich vietnamských obchodnicích jsme to tak jako poznali, jo, že prostě celníci je vyberou, ty Nike a Adidasy jim tam vezmou, někde se to sešrotuje nebo dá do dětských domovů a oni tam dole pod tím stánkem někde ve sklepě mám to do rána znova vyšší, ty Nike a Adidasy a tak dál. Ale prostě to jsou lidi, kteří jsou skutečně naučeni 20 hodin denně pracovat, nemrknou brvou. Říkám, myslím si, že za těch 20 let se to zhruba srovná a samozřejmě ten svět má jiné problémy, ale jak si dneska se říká, 21. století je století východní Asie. Myslím si, že to bude pravda. No a já bych řekl, za nás, nám Pán Bůh dal prostě, aniž bychom o tom nějak usilovali, postupnými kroky jsme se dostali do stavu, kdy dneska jsme v situaci, kterou by
mnozí čeští podnikatelé velmi rádi, prostě, že má vlastní firmu, snad i fungující, ve východní Asii a uvidíme, no. Samozřejmě bude všechno záležet na tom, jak se to podaří odpracovat, ale myslím si, že právě z takového toho, řekněme, potenciálu znalostí, který je pořád ještě v Evropě a u nás, a na druhé straně z té pracovitosti a píle té asijské populace se dá jaksi hodně získat obou straně. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a pokud by byla nějaká otázka, že děkuji. Tak velmi pěkně děkujeme a jak teď Milan řekl, jestli máte nějakou otázku. Já bych prosil, kolik to má obyvatel? 87-88 milion, asi tak. V těch dobách válek měli zhruba 45. Tenkrát byla národní povinností každé matky mít tak 7 až 10 dětí. Já jsem na to poprvé narazil, to je zajímavá otázka, když mi asi tak, já nevím, po 7. po 8. ten náš Nguyen řekl, to nebude problém, tam mám bratra nebo sestru, to zařídím. Já jsem říkal, prosím tě, kolik ti těch bratrů a sester máš? A on říká, no víš, to je tak. My ve vietnamštině jako v jazyce, ale ani v kultuře, nerozlišujeme mezi bratrem a bratrancem. To je všechno stejné. Ty rodiny musí držet při sobě, tak drží při sobě. No a moje babička byla z 10 dětí a sama měla 10 dětí. Z jedné strany, z té druhé to bylo podobné. Takže my, když se sejdeme, tak v mé generaci je nás 120 v rodině. No a toto je vietnamská jako běžná situace. Na druhou stranu dneska ty rodiny mají v průměru 2 až 3 děti, takže to hodně přibrzdilo. Není to tak dělané brutálně jak v Číně, ta politika jednoho dítěte, to je zvěrstvo. Ti Vietnamci na to šli inteligentněji. Já si vůbec myslím, že oni jsou inteligentnější než Číňani teda. Takže průměrná rodina má 2 až 3 děti, ale zdá se, že se to stabilizuje někde na těch 90 milionů. 400 tisíc kilometrů čtverečních. 400 tisíc kilometrů čtverečních. No. To je síla. No. Jak je tam náboženství jako procentech náboženství? Kdyby vás to hodně zajímalo, příští týden má být v Brně večírek na téma náboženství ve Vietnamu. Mám to tady už tu prezentaci tak z 90% hotovou, ale v principu zhruba 12 milionů katolíků, několik málo, milion možná, 1,5 milionu protestantů, hlavně na jihu. Pak je tam sekta Khao Dai, tak asi 1,5 milionu. To je taková směs katolicismu, islámu, buddhismu. A poznáte je podle toho, že na kostelích mají hákové kříže. To je symbol věčnosti. To si Hitler ukradl buddhistům, ale svastika je jaksi symbol věčného života. Takže ta sekta Khao Dai má na kostelích tady ty svastiky. No a ten zbytek, to znamená zhruba křesťanů a z křesťanství nějak zešlých skupin tak do 15 milionů, hlavně na jihu. A pak je tam v podstatě trocha možná v řádu milionů hinduistů. Většina je buddhistická a velmi skoro, jako komunista neznamená ateista. Takže tak. Tam se komunismus nespojil primárně s představou militantního ateismu, tak jako to bylo u nás a v bolševickém Rusku a tak dál. Takže oni jakoby nejsou proti křesťanství. Ani ti komunisté. Jak kdy? Tam je zajímavá, to se dá poměrně jasně říct. V té jihovýchodní Asii je daleko pravidelnější chod počasí, než třeba známe my.
U nás je to taková houpačka, takový prostě jednou foukne od západu, po druhé od jihu, po třetí od východu a podobně. Tam vám 6 měsíců fouká z Tibetu a z Himalájí, a to je období, kterému oni říkají sunny season, sluneční období, kdy vlastně fouká studený suchý vzduch z hor, z Asie, a málo, relativně málo nebo někde až vůbec neprší. A pak se to otočí, to je v naší zimě tak od listopadu, pardon, v létě. Od dubna, řekněme, do září začne foukat od moře, od toho Jihočínského moře, právě nad Himalaj, nad Mongolsko, a prší hodně. Takže tak je to tak 1/5 až 4/5 srážek na prší. A to, co jste viděli většinu těch fotek, tak byla ale z těch hor spíš z toho období slunečného. Takže když začne pršet, určitě jste viděli ten krásný americký film, jak se to jmenovalo, no, Forrest Gump, jak prostě byl v té válce a teď prostě začalo pršet a pršelo měsíc a pršelo dva, pršelo 3 měsíce a pršelo pořád, tak to je pravda. No ne, není to až tak pravda, ale třeba prší 5x denně a mezi tím neprší teda. No. Ale 3000 mm je přece něco jiného než těch 700 našich. Ale jinak je to klima příjemné teda. Není, ten déšť nevadí, je nepříjemný. Když slunce zapadne, tak je tam hned tma. Jo, ten soumrak 15-20 minut a hnedka tma. No. Ještě tam mají ty plantáže přikrytý tou folií, i teď se prohluží takhle, tam jsou tam uradené. Ne, tam to je chytře udělaný, tam vlastně jsou nějaké takové jakoby koryta udělaný, takže ono to stýká na jednu stranu, nebo na jednu, nebo na obě strany, ale v podstatě odvedou to z té střechy někam mimo tu kultivovanou plochu. Do nějakých nádrží třeba, pak to používají zase na tu kapenkovou závlahu nebo někam do potoka, ale v principu to z té střechy odvedou. Když to bude tak moc rád, tak tam je taková propustná, že tam právě nejsou třeba jako rozbahnění. Jsou rozbahnění. Tam prostě, když začne pršet, tak se do řady vesnic nedostanete a podobně, ale takhle, ty půdy jsou hodně jílovitý, tam u nás máme jílu tak do 30%, tam běžně 50%. A jestli naše půdy pojmou tak 50% vody, pardon, tak 30% vody, tak u nich až 50% vody. Jo? To znamená, to nabere obrovský kvantum vody, ale samozřejmě se to taky rozbahní a tak dál. Ale má to zase velkou kapacitu. Těm rostlinám to umožní jako dlouhou dobu to vydává tu vodu. Ta retenční schopnost je velká. Kolik sklizí brambor tam je za rok? Ty brambory tak za 3 měsíce jsou hotové, tak jak ta réva, ale oni to otočí maximálně 2x, protože v tom období ještě se to fakt nedá dělat. To ten tlak té plísně je takový, že to se prostě nevyplatí, to nemá cenu s tím bojovat. A za to období, kdy to jde, tak to otočí 2x. Tam v těch farmách, kde působíte, to vznikají teda z toho ty biofarmy, nebo ani nemusí to být? Takhle, tam je jediná biofarma, co jsme zatím. A ještě my jsme se tam dostali takovým kuriozním způsobem. Já jsem říkal, jeli jsme kolem a tam vidím vedle silnice prostě organic farm. Říkám, proč tam nejsme? Říkají, to je podvodník, tomu nevěří tady nikdo, to prostě, říkám, víte co, podvodník, nepodvodník, já s ním člověk nechci mluvit. No tak pak asi trvalo 4 týdny, než vůbec nás jako přijal, než jsme se začali bavit. No a pak se z toho ukázala teda nesmírně plodná spolupráce a nesmírně, prostě takhle, ti lidi vůbec si nedokázali představit, že by bylo možné něco vyprodukovat bez těch postříků. A proto o něm všichni vykládají, že je podvodník. No a po té, co nám popsal teda, co dělá,
Když tomu fakt rozumíte, té ochraně, tak vás nikdo neopije rohlíky. No, tak po 10 větách poznáme si lže, nebo si vymýšlí, anebo prostě to tam má srovnané v té hlavě. Takže jsme pochopili, že jako ten člověk nelže, no a začali jsme teda ty pokusy dělat společně a to byl první. On přednáší, on tam pořádá semináře, spousta dalších, existuje tak dalších několik set, 200, 300 hektarů, farmy 3, 5, 10, 50 hektarové, které dělají, oni tomu říkají GAP, Good Agriculture Practice, jakoby kontrolovaná, certifikovaná produkce, no ale smíte použít omezené spektrum přípravků, musíte každý zapsat a kontrolovat termíny a tak dál, jako už jakýsi řád do toho teda vnést, ale v podstatě nedělají to ekologicky, ale myslím si, že v okamžiku, až se to ti lidi naučí, tak bude velmi, protože ten rozdíl těch 55 korun za kilo rajčat je takový, je to prostě v okamžiku, když to budu umět, no, tak proč bych to nedělal. To je cosi, co se snažíme vnutit tuhletu myšlenku i našim zemědělcům. Vinaři ti to pochopili dneska. Roman má švagra 10-hektarového ekologického zemědělce. Náš partner, takový jako opravdu solidní partnerský vztah se tam vyvinul za ty roky. Těch vinařů dneska máme asi 1300 hektarů, zhruba 10%, 8% výměry vinic v České republice. Ale třeba zelináři máme tady dvě firmy. Do 10 hektarů, to je všecko. Přitom to jde všecko, jako ty technologie existují. To je lenost myslet a nedůvěra. A jako, když mám ty dotace, tak proč? Ono. Nakonec ten život jde i takhle. A to sklízení, to bývá všechno ručně, všechno čeje a to ručně. Jo. Žádná mechanika. 50 milionů lidí pracuje v zemědělství, průměrná mzda 2800 Kč měsíčně. No jste rádi, že těm lidem vůbec práci dáte. Ale to úplně jinak. No. Jsou firmy, které mají i, jo, v rýžovištích už jezdí kombajny a tak dále, ale ta zelenina se dělá s kvantem ruční práce. No. Kytky taky. Třeba ta defoliace u těch vinných rev, to se dělá taky ručně, jak jste říkal? Jo. Průčok prostě. Uříznout, ustříhnout a strhnout. Šílený. A mluvíte vietnamsky? Ne. To syn teď říká, že snad tam i v Brně můžete chodit do kurzu vietnamštiny. V Brně jedna část na Olomoucké, ta tržnice, které se říká Saigon. Tam, to je svět sám pro sebe, tam máte cestovní kanceláře, máme doma telefon, kterým za korunu 70 volám do Vietnamu. Mají vlastního operátora Vietnamci u nás. Cestovní kanceláře, restaurace, masáže, na co si vzpomenete, všechno tam je. No a jsou tam taky pro děti Vietnamců, který vychovávají český chůvy a který teda rodiče jaksi na ně nemají čas a chcou se naučit vietnamsky. Tak pro tyto jsou kurzy vietnamštiny. Štěpán říkal, že snad chodí i v Dalatu nějak. Já mluvím jako, bych řekl, plně 5 jazykama, ale vietnamština, z toho jsem byl těžce frustrovaný, protože jsme tam byli asi 3 měsíce a bydleli jsme na ulici, která... Ten problém je v tom, že vietnamština jako čínština, tonický jazyk, tam se zpívá. A každou samohlásku a EIOU můžete zaspívat 5 způsobama. Držíte tón, jdete nahoru a pak dolů, dolů, nahoru a mírně nahoru a prudce dolů, hodně dolů a ještě snad nějak takhle opačně. Prostě 5 nebo snad dokonce 6 způsoby a já jsem se každý den snažil třeba, měli jsme volnou kartu na taxislužbu, takže prostě, když jsme neměli firemní auto, tak jsme jezdili taxíkama. A vždycky jsem tomu šoférovi taxislužby řekl tu naši ulici, ta se jmenovala zase Nguyen, Nguyen Dung. Nguyen Dung, takovýho cosi. A já jsem mu to vždycky tak jako Nguyen Dung, na mě podíval, jestli nejsou blbej, tak jsem mu to zaspíval trochu jinak, pak po třetí.
Tak jsem mávl rukou, vytáhl z kapsy mapu, ukazoval jsem mu to a on říkal, ňaňom. A jeli jsme. Takže to prostě, já už si od té doby si nedělám legraci z Vietnamců, kteří mluví česky, no, protože si těch lidí nesmírně vážím. Gramatika je absolutně jiná, jako logika jazyka je úplně jiná. A ještě tomu, že musíte všechno zpívat, tak to prostě... Já si hluboce vážím každého bílého, který je schopen se tyhle ty jazyky naučit, teda speciálně vietnamský. Pár takových lidí je, není jich moc, pár jich prý je, ale je to pro mě je to cosi nepochopitelného. Oni za půl roku, za 8 měsíců mluví česky, to jako jo? Vietnamci jo? Tady, skutečně. I opačně. Asi víte, že vietnamština je jeden z mála jazyků, který se vlastně jako zvládl transliteraci, přepis do latinky. S těma ocáskama různě nahoře s příčkama, dole, nahoře a tak. To vzniklo někdy kolem roku 1680. Jeden francouzský mnich, který tam přišel, přeložil první evangelia a tak dál. Tak ten člověk se naučil za 6 měsíců tak, že byl schopen kázat ve vietnamštině a začal překládat Biblii. A třeba ten doktor Jersin, který tam v tom Pasteurově ústavu, tak ten taky prý, snad po roce mluvil vietnamsky. Ono se to asi dá, když se tomu člověk intenzivně věnuje, ale já jsem si na to prostě už netroufl. Možná ten senátor to zvládne, ale já jsem prostě... Možná, třeba ještě někdy jednou, ale zatím ne. No a teď ještě je tam jedna zajímavá situace. 1. ledna 2015, to znamená za rok, vznikne ASEAN, volná hospodářská zóna, tak jak byla Evropská unie zhruba před 30 roky, to znamená bezcelní zóna, bez celních bariér pro 10 států jihovýchodní Asie. Všecko, co je jižně od Číny a východně od Indie. Barma, Laos, Kambodža, Thajsko, ty chudší státy, ale i Singapur, který má hrubý domácí produkt na 150% Švýcarska, třeba Indonésie, Filipíny, asi 70 milionů obyvatel, a to bude jedna velká ekonomika. Takže Evropa by se pomalu měla začít probouzet, jestli ještě něco chce stíhnout. Tak jo, takže ještě jednou přeju vám pěkný večer a děkuju. Díky. A